podle úprav určitě už tušíte, že míříme do další části večera. Vnuci a vnučky nám nasadili dost velkou laťku. Takže teď to bude těžké, aby to šlo ještě nahoru. Tak, nejmladší z dětí, oslavence Věra Majzlová, která mimo své mateřské povinnosti je úspěšnou korepetitorkou a v současné době velmi úspěšnou právě na Základní umělecké škole v Uherském Ostrohu, kde oba dva její pandemu houslisté se dostali až do celostátního kola a na půli května budou bojovat o ty nejlepší pozice opět v Liberci. Takže Věra Majzlová nám zahraje nádhernou romantickou skladbu od Edvarda Elgara, Salut d'amour, pozdrav lásce. Jihočeského univerzitního symfonického bigbandu a
dechové harmonie konzervatoře České Budějovice a zahraju vám skladbu od Jana Tiersena, hudbu z Amélie z Montmartre. Takže chvilku strpení, protože myslím, že ještě není připraven. Thank you.
náročných činnostech je lepší mít různé papíry, jako noty a složky a tak dále, aby ty hemisféry se správně propnuly. Tak, třetí závěrečné vystoupení v dalším průběhu bude vystoupení Libora Majsla, koncertního mistra a solisty vídeňských symfoniků Mozartova a Strausova orchestru ve Vídni a zazní od Pavla de Sarasateho koncertní fantazie z opery Carmen. Krátkou historii. A když jsem se dozvěděl, že otec koná tady tento bezvadný koncert, říkal jsem si, je to fakt pecka, zvolím do repertoáru svého něco ojedinělého. Skutečně pod čem jsem toužil od dob studií a nikdy se mi to nepovedlo uvést na pódium. A vybral jsem si skutečně věc, která je velmi obtížná. Pak nastal čas tréninku a při mém dosti vytíženém zaměstnání přišly i skutečně slabé a těžké chvíle, kdy jsem nevěděl, jestli tu slíbenou Carmen skutečně předvedu nebo ne. A tak mě napadlo, no, když už jsem slíbil hrát Carmen, tak aspoň budu mít záležet něco. Je to Grand Reserva Carmen. Tak to je první. Nicméně, po dlouhých turné po Asii, které jsem letos v zimě a na jaře absolvoval v Číně, v Japonsku, kde jsem Carmen v podstatě předvedl v těch největších sálech v Šanghaji a v Pekingu, bez publika, před koncertem při rozehrávce, tak teď nastala ta zlatá chvíle a jdeme na to v Kyjevě. Jako dítě jsem běhal na stadionu se školou a dneska je tam tolik běhů, že jsem to musel přizpůsobit i té odlučení. Thank you.
Thank you.
Thank you.